Protože to prvé půl druhé, tak jsem se přesunul zhruba o 10 km víc do hor Patergassen, kde by měla vést cesta do Ebena Rachenau. Stačilo jenom ze silnice dávat pozor a dívat se, kde uvidím tu stezku, no oni stejně většinou vedou kolem potoka. Volil jsem klasiku, protože 20 km v Gnezau už mi dneska stačilo, ale hlavně protože jsem tady na chodníku zahlédl nějaký pěšáky, tak jsem tak tušil, že ten prostřední ruch na bruslení nebude nic moc. A je to pravda, jak je vidět, je to spíš Wanderweg než Langlaufloipen. Takže klasika, dobrá volba, krásná stopa. Tady je to pořád do kopce, z Patergassen do Ebene Rachenau. Ono je to daný tím přirozeným profilem, kdy nahoře je Turacher Hohe a cesta pořád stoupá a stoupá. Za to zpátky pojedeme skoro zadarmo. Thank you.